Takže zase vás zdravím z Mladý Smrčiny. Už tady jsem se svým prvním nálezem. A to v podobě nečekané opěnky mědlivé. Myslel jsem, že dneska budou jenom hřibky, ale máme i jinou houbu. Takže zajímavý nález. A já si ji vezmu a půjdu prozkoumávat dál. Tak, našel jsem si plodný místečko. Mám tady pár hříbků a i babiček. Tak. No a tady vám ukážu jednu nechutnost, kterou nechápu. Někdo se s tím prostě nedělá. A ufikne takhle praváka. Přitom ho mohl jenom oškrábat. Podle to ani nevypadá hezky v tým košíku. Navíc to tady úplně svítí. Takže to mě taky přilákalo sem. Takže jsem viděl, jak to svítí na dálku a našel jsem tady další dva malý. Tady jsou taky všude ty skrojky. Pokud můžete, tak to nedělejte, vypadá to strašně. Tady u těch kousků... Tady u těch skrojků mám stále další dva. Tady stále u těch skrojků mám další dva. Tak ten má nohu teda. To je hustý. Furt kamkoliv jdu, doprava, doleva, nahoru, dolů, všude jsou skrojky. Já nevím, jestli ten člověk přede mnou měl úplně stejnou trasu, nebo se tady má prohnalo 50 lidí, ale už je to docela otravný. Tady vlastně můžete vidět, co z toho našeho lesa zůstalo. Tady to prosvítá. A tady. Takže to jsou prostě už jenom takový úzký pásečky a vzadu můžete slyšet pozadí, jak už zase kácijou. Tady mám takovou baculatou ožranku. Tady mám měkkou nohu, to je blbý. Vytáhnu si aspoň tohle. Tak. Nevím, jestli tady není další. Jo, tady je několik. Ale to jsou všechno prdělové. Ožraní ještě k tomu. To je nějaký... Měkký ta noha, ale nevím, asi je dobrý. Nesmrdí. No a bude to chtít začít hledat aktivně nějaký nový les. Tady už se toho moc najít nedá v tým úzkým pásečku, když tady ještě chodí navíc tolik lidí. Tak a tady tento nám tady vyrostl za dva dny. Předevštírem tady nebyl. Ještě tady máme další, který nám vylezli. Tým místečku. Tady tohle je asi moje nejoblíbenější místo tady v tým mechu. Tady vždycky je několik a jsou krásně skrytí. Já myslím, že jsem našel dnešního krále. A to je tady hned kousek od toho mechu. Podívejte. Ještě zmenším. Tady jsou další tři nádherní. Bohužel já jsem je neviděl, když jsem sem šel a jeden to schytal.
Ten už je špatný. No, tak to je žrádlo. Tady tyhle trojčata, bohužel vytahovali se strašně špatně. Ale jako, to je pecka tohle. Mám tady krásnou babku. No, ta ještě ani není plesnivá. Mám tady před sebou houbu, kterou jsem si přál najít. Je jenom jedna, nebo jich tady víc, ale jenom jedna je taková větší. A je to liška nálévkovitá. Skvělá houba. Na podzim jsou jí ty lesy většinou plný. Po další době tady něco zase mám. No. Ta jestli nebude plesnivá, je docela mokrá. No, ale dobrá. Taková babka. Vidíte, ty lesy, to jsou takový asi 4 úzký pásečky, prostě už jenom. Tady mají tak 10 až 20 metrů na šířku. Takže nevím, no, ale co mě docela překvapilo, mile, tak tady jsou vysázený malý smrky, tak uvidíme. Za nějakých 15 let by tady zase měla být krásná smrčina. Jsem v takovým krásným mechovým prostředí a trčí s tady má babka. Babička hlásá tady, že má praváky. Já tady fakt jenom babku, tahle je plesnivá. Tady je taky ještě, o, tady je hodně. To si povytahuju. Půjdem se podívat na praváky. Tak si tady sedí v mechu. Si ho tady posadím. To už i neplatí, že? No. Jestli chci, aby to vypadalo trošku takto, tak vydloubni do toho. Si tam tak posadíš. Tak teďka jsem si taky konečně našel už praváka, kousek od mančinýho koše, tady trčí z mechu. A ten je krásný teda. Tady má ještě maličkýho podál. To asi brát nebudu. Teď jsem ho dokonce ztratil. Někde tady byl. Ještě malinký u něj dokonce. A tento ten je nádherný tady v tým prostředí. Bodky, víš, tady jsou mi bodky. A tam máš malýho. Jo. Já jsem nechala si tam v tom sobohu malýho. A i tam. Tam právě byl rozprýzlej. Jo. Tak jsem si říkala, že tady jsou výstavní čechratice černohuňaté. Zkušení houbaři určitě znají. Tak tady jsou takovýhle plesniví, bohužel už. A tady je kousek dál. Jsou zase docela pěkní. Tak, košík. Dneska se plní docela pomalu, ale jako už je toho docela dost. A tady na mě kouká hezký suchohřib. Krasavec. Zas to mám na takovým mechovitým travnatým kopečku babky. Ve skvělý kvalitě. Vezmu si tyhle ty maličký. A budu doufat, že nebudou červavý. Ty by nemuseli být. No. Já myslím, že ty vystřelili, že ty by měly být zdraví. Tak, našel jsem si tady místečko, mám tady asi 14 praváků, ale našel jsem normálně aj kováře. Poprvé v životě tady vidím kováře, to je hustý docela. A dívejte, tady je jeden, tady je úplně nádherná trojička. A tady
jsou takhle na tým kopečku, všude různě, několik hlaviček. To je jedno. Tak teďka jsem dorazil do ráje. Jsou tady všude, ale všude malí praváci. Tady jsou takhle třeba ve skupince. Tak tady je nějaká noha v zemi. Tady jsou dvojčata. A tady jich mám 9. Takhle u sebe. To je paráda. No to je krása, takovýhle hříbci jsou prostě nejlepší. Hlavně to překvapení, a jejda, když je vytáhnete, tak ta noha velká. No tak tohle se mi teda povedlo. Tak šel jsem se podívat na křemenáče, ale někdo mi je asi pobral, protože tady nějak nejsou malinký, který jsem nechával, ale mám tady i nějaký nový. Tohle je krasaveček. Možná když tady budu šmejdit, tak ještě nějaký takovýhle 3 bych asi mohl najít. Tady máme důkaz toho, že to někdo opravdu byl. Tuhle houbu jsem tady obdivoval předevčírem a někdo ji ufikl. Z nějakého důvodu, asi se mu nelíbila. Tak aspoň toho jednoho. Zašel jsem ještě na jiný místečko a našel jsem 2. Jsou to takový buclíci, ale takový jsou nejlepší do pokrmu. Jinak tady vidím nějaký klobouk. Tak se podíváme, co to bude. A je to pěkný kozák. Jinak mamka těch křemenáčů taky našla ještě nějakých 6-7, takže do směsky budou. Takže takhle z dneška už tady mám košíky. Mamčina můj, je to docela špinavý, takže za to se na mě nezlobte, ale prostě se mi to moc nechce čistit v tom lese, když se to stejně zpracuje doma. Vidíte, že už se to pěkně rozjíždí, dneska už každý půl koše, no a za týden jedem do Karlovic, tak tam si myslím, že to budou lovy.